Tak doufám, že jste v dostatečně dobré náladě, protože téma dnešní neskreslené vědy bude trochu katastrofické. Budeme se věnovat události, o které se ve zprávách běžně nedozvíte, protože se ještě nestala, takže není pro média přitažlivá. A kdyby se stala, nezbyl by nikdo, kdo by o ní napsal. A ani nikdo, kdo by si to pak mohl přečíst. Protože kdyby se země srazila s velkým vesmírným objektem, znamenalo by to konec veškerého života na ní. Může se něco takového vůbec stát? A jak jsme na to připraveni? A může za všechno pouze vesmír? Otázky byly položeny, pojďme si na ně odpovědět. Před 65 miliony let dopadla do oblasti dnešního Mexika a mexického zálivu planetka tzv. asteroid Čikšulubský s průměrem asi 10 kilometrů, která spečetila osud mnoha živočišných druhů, například nelétavých dinosaurů. Zrážka planetky ze zemí totiž i hned uvolnila obrovské množství energie, což způsobilo obrovskou tlakovou i tepelnou vlnu, zemětřesení, tsunami, ale hlavně vyvrhlo do atmosféry obrovské množství prachu. Prach zastínil slunce a uvrhl zemi do dvouletého mrazu. Dnes by byla takováto událost zkázou pro celou civilizaci. Tyto fatální srážky mají na svědomí planetky, které jsou součástí naší sluneční soustavy. Jsou to objekty různých tvarů a rozměrů, které vznikly v dávné minulosti po srážkách jiných vesmírných objektů, například větších planetek. Svoje hnízdo mají v prstenci mezi Marsem a Jupiterem, protože tam se jich vyskytuje nejvíc. A tam se v klidu obíhají stejně jako Země a ostatní planetky okolo Slunce. Ovšem až do chvíle, dokud je něco nevychýlí ze jejich poklidné trasy a oni se tak nevydají na vlastní cestu naší sluneční soustavou. Jedna z těch menších planetek, asi tak 60 metrů velká, si dala setkání se zemí nedaleko řeky Podkamená Tunguska v oblasti centrální Sibiře v roce 1908. Její výbuch v atmosféře zničil 60 milionů stromů na území větším než 2000 km čtverečních. A byl tak silný, že rozbíjel okna, odhazoval lidi a sálal teplo ještě v 70 km vzdálené osadě Vanavara. Explozi tohoto takzvaného tunguského meteoritu zaznamenaly meteorologické stanice po celém světě. Pouze 19-metrová planetka způsobila v roce 2013 takovou tlakovou vlnu, která na území Čeliabinsku zranila na 1500 lidí. A před takovými nebezpečími z vesmíru se vědci snažili hledat nějaké řešení. V první řadě bylo potřeba zmapovat terén. Za velmi nebezpečné byly označeny planetky přibližující se dráze Země s velikostí nad 1 kilometr, jejich asi necelých tisíc. Byly nalezeny už téměř všechny a začaly se propočítávat jejich oběžné dráhy. U všech již objevených bezpečně víme, že se v příštích stoletech se zemí nestrazí. Což je, myslím, skvělá zpráva. V současnosti však už vědci mapují i objekty menší, do velikosti asi 140 metrů. I když srážka země s těmito vesmírnými trpaslíky by neměla za následek zánik všeho živého, přece jen by mohla znamenat smrt pro mnoho milionů lidí. Nicméně správným propočítáním a sledováním pohybu objektu by se dalo určit místo střetu a u menších planetek velikosti Tunguského meteoritu ještě před dopadem z něj všechny evakuovat. U větších objektů se k jejich likvidaci uvažuje například o vypuštění sondy, která by byla schopna mírně korigovat svoji dráhu. To proto, aby se do objektu trefila. Sonda by po střetu s planetkou její dráhu odklonila tak, aby dráha planetky směřovala mimo naši Zemi. Ale tohle všechno je zatím jen teorie. A buďme za to rádi. No, ale to by nebyl člověk, aby v katastrofách spoléhal pouze na přírodu, v tomto případě na vesmír, a nepřiložil svou ruku k dílu, že? Na hlavu nám totiž může spadnout i něco z podstatně menší vzdálenosti, než je od Země k Jupiteru. Do výšky pouhých 40 000 km se nad námi pohybuje okolo 5 000 družit, funkčních i nefunkčních a miliony různých drobných částeček. V drtivé většině pozůstatků lidsko-vesmírné činnosti. Máme ale štěstí, že i tady nám příroda, respektive přímo velký vesmír, pomáhá. Objekty v blízkosti Země se k ní vlivem odporu vrchních vrstev atmosféry stále více přibližují. Jejich oběžné dráhy tedy nejsou elipsou, ale spíše pomalu se utahující spirálou. A díky naší atmosféře se na zemský povrch z těchto objektů dostane jen malá část a ty úlomky, které průlet atmosférou přežijí, dopadnou na Zemi z kosmického hlediska velmi malou rychlostí. Něco okolo stovky kilometrů za hodinu. Takže hlavní problém není v tom, že by nás mohl zasáhnout nějaký kus něčeho, protože to je málo pravděpodobné. Velký zájem je o takzvanou geostacionární dráhu, která se nachází ve vzdálenosti 36 000 kilometrů od země. V současnosti se na ní pohybují hlavně telekomunikační, spojové a meteorologické družice, a to v počtu asi 400 kusů, aktivních i těch dosloužilých. Když si lidé množství místa na orbitě moc neřešili. Zdálo se, že je ho momentálně dost a do té doby, než ho bude málo, vědci něco nového vymyslí. No, vymysleli. Současná družice ke konci své existence nahodí pomocný motor a to poslední, co ve svém kosmickém životě udělá, je to, že se posune na vyšší takzvanou hřbitovní dráhu. Tam je místa habaděj a uvolní tak místo na geostacionární dráze družici nové. No a na hřbitovní dráze bude vyčkávat až do té doby, než člověk vymyslí zase něco nového. A jak se tak víc a víc přibližujeme k Zemi, Zastavíme se ještě u oběžných drah ve vzdálenostech 1400 až 800 km. Přátelé, a to je teprve smetiště lidské snahy o dobývání vesmíru. I přesto, že jsme si už řekli, že je všechno malé nakonec schoří v atmosféře, je tenhle problém přesně opačný a nazývá se Kesslerův syndrom spočívá v tom, že si člověk díky nedokonalým technologiím a pramalým zkušenostem postupně zavíral cestu ke hvězdám hromaděním kosmického smetí na nízké oběžné dráze. Smetí je pozůstatkem nejen každého nepovedeného startu, kdy došlo k výbuchu rakety, ale i toho povedeného. V těchto kosmických rychlostech navíc vůbec nezáleží na tom, jestli se srazíte s půlcentimetrovou matičkou z třetího raketového stupně nebo s neovladatelnou družicí. Pokud je totiž objekt větší než 1 mm, poškodí pláž družice a každá srážka generuje velké množství úlomků a tím kaskádovitě vzrůstá počet poletujících projektilů a srážek přibývá a přibývá a přibývá. Jako jedno z opatření na snížení těchto nečistot se dnes vyžaduje snížení počtu startů a zároveň i zdokonalování veškerých technologií. Protože čím méně startů, tím méně nehod. Vesmír sice nekonečný asi je, ale okolí naší země rozhodně tedy ne. A tak jednou z výzev do budoucna bude zamést si před vlastním Prahem. No a s řešením, jak to udělat, byste mohli jednou přijít třeba i vy. Mějte se hvězdně nebo zluničkově, jak chcete, ale hlavně nepropadejte panice. Ciao!